Víkendovým hostem dnešního radiožurnálu je herec a moderátor Petr Vacek. Vítám Dobrý den. tě. Když jsi Ahoj. moderátor, tak já bych to mohla vlastně zabalit tady. No, mohla, protože <laughs> víš, co tohle je takový jako opravdický rádio, že? Co to znamená opravdický no, a Podívej se, podívej, jak máš krásnou tady tu místnost, podívej ty nápisy tady, že Když, to, když my vysíláme, tak máme takové mnohem menší studio, ale ty akvárka tam máme taky. Já musím říct, že posluchači, pokud chtějí, tak Český rozhlas 3, Klub Rádia Junior Laboratoř se to jmenuje, to je pro dospěl. Tak, to, Já jsem to víš, co poplet trošku. To jsou dva pořady, jeden je pro dospělé a jeden je pro děti. pro děti. Jeden je Klub rádia Junior a ten se vysílá na dvojce a zároveň na rádiu Junior. A to je vyloženě takový kontakt, tam se vždycky přivedou hosta, Podobně jako ty ano, jsi ano, přivedla ano. mě, tak já si tam jednoho dne přivedu tebe a ty budeš dětem vykládat o tom, jak se dělá rádio. Dobře. To je výborný nápad, to musím hned nahlásit v redakci. <laughs> <Skrý> to. <laughs> no a potom ještě na Trojce Martina Mašková má takový pořad, kde si vždycky pozve herce a vědce a dá je dohromady. Dá si je do takové jako Petriho misky a jako tu živnou půdu jim hodí nějaký vědecký problém a zkoumá, co z toho vyleze. A musím říct, že to mě strašně baví, protože ti vědci pod vlivem těch naivů hereckých najednou oni tak jako rozkvetou a začnou básnit. Oni vlastně vytáhnou tu poezii z té vědy. Mě to hrozně baví, je to hrozně vtipný, teda aspoň mě to tak připadá, doufám, že posluchačům českého rozhlasu taky. To jsou dva takové moje obdíky pořady. V jednom moderuji a v jednom jsem jako host. Co by olympiáda, a to je taková přesmička přes tu laboratoř, protože já jsem dnes slyšela ve vysílání radiožurnálu rozhovor s lidmi, kteří připravují kombinézy pro závodníky a říkali, že vlastně i ta jedna setinka dokáže vlastně ta kombinéza by mohla hrát tu roli, že opravdu, pokud ten materiál je tak perfektní, tak tomu závodníkovi to může pomoct. Třeba právě v případě i Ester Ledecké. Baví tě Olympiáda, díváš se? Já to moc tím? nesleduju, pravda. Ke mně to tak jako moc nedolehne, ale Ester Ledecká, to je takový jako světový úspěch, že i že je ke mně, k takovému jako trošku nevzdělanci sportovnímu to dolehlo. A je úžasný, že vlastně to jsem vůbec netušil, že je tolik málo sportovců, tak málo sportovců, kteří získali dvě zlaté medaile na jedné olympiádě. No, že Vlastně Ester je třetí v historii v jenom, a první žena, jenom, která to dokázala. V jiném sportu. No, v jiném sportu. V jiném je sportu. No. Plně báječné. Královna se jí říká. Ale hlavně mě fenomenální to, fenomenální závodky. Mě to hrozně potěšilo, protože si pamatuju z jednoho zábavného televizního pořadu, kde jsme byli hosti oba dva, že to bylo prostě takový jako úplně normální, spontánní, takový trdlíčko, takový jako s ničím se nemazala a když dostala otázku okamžitě na ní odpověděla, publikum se válelo smíchy, tak mě strašně potěšilo, že to víš co, my ty sportovce si kolikrát tak jako děláme z nich takové jako truhlíky a že jenom umějí běhat nebo něco a že ten zbytek jako tam moc není. A ona to vůbec není pravda. To je jenom takový jako stereotyp, takový kliše, taková pověra, ale vlastně je to úplně jinak. A k čemu se chci dostat, že strašně jednoduchý někoho odsoudit nebo někam zařadit, když ho neznáš. A jakmile toho člověka poznáš osobně, jako já jsem tehdy Ester potkal, tak vlastně najednou zjistí, že žádný pověry neplatí. Vždycky jde o toho jednoho člověka. Báječná závodnice, tak i s hostem víkendového radiožurnálu. Ester Ledecké, blahopřejeme. Ty jsi se narodil 1. ledna, ano. což je takové zvláštní datum. Jak jste to doma slavili, ty narozeniny? E, tak ono to většinou e, přechází tak z toho Silvestra, postupně chronicky se to protáhne do těch narozenin. I v dětství a, to tak bylo? E, no tak jo, jo. To se tak jako co s tím, že ho Překládat to na červenco, <laughs> to už jako ztratí ten půvab, ale e, vždycky to tak bylo a mně to naopak přijde vlastně takový, jako že já vždycky říkám, že vlastně všechny ty ohňostroje a tak, že to je jako kvůli mě, že já mám ty narosky. <laughs> tak bylo to prej, to bylo tak, že tatínek tak strašně maminku otravoval, až už to teda nevydržela a, a porodila, protože hrozně mu záleželo na no, tom, aby to bylo toho prvního. No, takže Pod nátlakem maminka už ať, ať to mám za sebou. No. <laughs> Jednička je silné číslo. Ty máš v podstatě tři za sebou. Prvního první 1965. Věříš na numerologii? Věříš já na to na moc nevěřím. Já se přiznám, já jsem tomhle hrozně skeptický. Hrozně bych rád, aby nějaká taková věc fungovala, aby fungovaly třeba horoskopy a tak, ale já jsem to i různě tak jako zkoušel si nechat třeba udělat horoskop a já mám pocit, že v tom hraje strašnou roli psychologie a že vlastně, když se na to podíváš, tak vlastně dostaneš ten horoskop tak udělaný, že ono to vlastně sedí na kohokoliv a záleží jenom na, to, na tobě, co ty si z toho vybereš. Jo? Jako když máš pocit nějaký šťastný náhody, ty věci se ti dějou neustále, ale protože zrovna tam nemáš tu návaznost, tak si jich nevšimneš. Až když zrovna se něco děje, tak najednou si toho všimneš a máš pocit, že já mám pocit, že takhle je to i s tím horoskopem. Dokonce se na to dělal nějaký vědecký výzkum, kdy zcela náhodně nějaký profesor napsal charakteristiky. Dal tam úplný nesmysly a dal to těm studentům a tvrdil, že je hluboce zkoumal a že to je přesně na ně sedí a oni se v tom vždycky našli. Jo? Já si spíš myslím, že to je ten horoskop a numerologie. Spíš tam promítneme to, co my jsme, co chceme, jak se sami vidíme, než že by opravdu to nějak fungovalo. A ta šťastná náhoda v tvém případě bylo to po studiu damu role Milouše v Řeznické pak Film Saturnin a tahle role, která tě vlastně teď dovádí až do té poslední fáze, kdy tě do čeká režie? Já si myslím, že to je. Na jednu stranu na tu numerologii nevěřím, ale na druhou stranu neustále se přesvědčuju o tom, že mám neuvěřitelný štěstí v životě. Až se to bojím říkat, ale říkám to obřad, Protože se bojím, že na to někdo přijde, že to je tak nespravedlivý. Že ti to jako zakáže. No, že, že ze zhora ten přívod toho štěstí zavřou, protože když se tak jako koukám kolem sebe, tak mám pocit, že vlastně neustále dostávám odměny, aniž bych příliš se namáhal. A jestli to byla náhoda nebo ne, tehdy si mě vybral Honza Marek, což je zase schoda okolností, protože to byl úžasný režisér, výtvarník a on už dneska je vlastně tak jako v důchodu a s divadlem nechce nic mít společného. Ale jeho syn Filip na jezerce se teďka stará o světla, takže my jsme se pořád se někde jako potkáváme. Tam to začalo Miloušem. Nebyla náhoda, že na základě toho představení si mě potom Jiří Věrčák vybral, protože tam zase nějak v tom figuroval Dejdar, který všechno vykecá. Mm -hmm. A když oni tehdy scháněli Milouše, tak on říkal, No, a Vacek to hrál v tom Vřezinském. Takže to nebyla náhoda. A náhoda ale je, že to režíruju, protože já jsem původně za Honzou Hrušinským přišel s úplně jiným nápadem. S jakým? E, no to nemůžu vykecat, protože Pravdět. co když to je tak dobrý nápad, že by mi to někdo ukradl? Chápeš to? <laughs> Já musím uskutečnit jednoho dne. A pak se něco stalo na jezerce, nějak se tam nějaká krize, nevím co. A ona mu říkal, Mám tam průšvih, mám tam volno a potřebuju, aby si održíroval Saturnina. Takže já jsem omdlel nejdřív hrůzu, mm -hmm. protože jsem to v životě pořádně nedělal. No a pak jsem se na to začal hrozně těšit. Teď jsem si k tomu se, tak jsem si to celý sepsal. A teď prosím tě chodím po knihovnách, tady taky po rádiu, mm -hmm. a zjišťuju, jak se vlastně v těch 30. letech žilo, jak se vysílalo v rádiu, co se psalo v novinách. Mm -hmm. A udělám, Patrici je takovou kličku smyčku zase zpátky z současnosti. Já mám pocit, že lidi nadávají na to, jak, kam se to řítíme, jak je všechno strašný, neštěstí samý, lidi zvrhlíci se vraždějí. Vzal jsem si národní politiku z roku 33, je to úplně to samý. Takže buď se tam řítíme už od roku 33, anebo se nikam neřítíme a je to všechno pořád stejný. Režisér uh, Saturnina, oh, to kterého bude. ho budete moci vidět v divadle na jezerce v Praze, kdy to bude? Režisér. Kdyby to mohlo Režisér? Pane režisére, kdy, oh, je je kdy bude premiéra? No, premiéra by měla být koncem května, myslím 30., jestli se dobře pamatuju, takže máme na to asi dva měsíce. Já se na to hrozně těším. A já si myslím, že ta knižka je výjimečná nejen v české literatuře, ale i v Jirotkově práci. Vlastně v podstatě žádný jeho dílo není tak známý jako ten Saturnin. A já si myslím, že když si to vemeš jenom čistě, bez souvislostí, tak knížka sama o sobě zase takovej jako světový zázrak. Není, není to žádný, já nevím, Anatol Franz nebo Tolstoj nebo něco takového, ale jak to, že tahle vlastně obyčejná humoristická knížka mohla tak strašně zaujmout a získat si srdce lidí. Já si myslím, na že, to je to, odpověz? že to je tou dobou vzniku. Jo. E, dokonce byla taková soutěž v televizi o nejslavnější knížku. My jsme tam nějak byli s Janou Sinkovou, a vlastně tak jsme se jako shodli, že tak jako byla třeba babička, vlastně vždycky, když bylo tak jako smutno, temno v tom národě, tak ten pán Bůh poslal takovou lucerničku v podobě nějaký knížky, která třeba tak vůbec na první pohled nevypadá. A teď si vím, že máš válku a najednou vyjde něco, co vlastně strašně odkazuje na anglickou literaturu, na Woodhouse. Jo? Samozřejmě neřekne se to, ale všichni to tam cítí, všichni to vědí. A je to knížka o tom, že máme nějaké morální zásady, o tom, jak vlastně je tam slušnost, oproti tomu ta bezohlednost. A to si myslím, že pro ty lidi v tu dobu bylo strašně důležitý. Krásný český jazyk, doba, která vlastně najednou jim byla vzatá, a tenhle ten důraz na tu slušnost, poctivost. A to si myslím, že proto vlastně ten Saturnin vadil i potom komunistům. Každý režisér nebo většina režisérů chce do toho díla, které už bylo nějak zpracováno, tak chce přinést něco nového nebo svého, udělat to tak trošku jinak. Ty jsi v jednom rozhovoru řekl, chronicky známé vtipy typu přinesl jsem ti červy, už nikoho nepřekvapí. Zároveň všichni chtějí. Ale já to chci udělat trošku jinak. Před chviličkou si mluvil o tom, že pátráš i tady v archivu rozhlasovém. Tak jakou roli třeba právě rádio a rozhlas v tom tvém režijním pojetí Saturnina na divadle bude mít? No Jak? docela velkou. Saturnina protože, protože já bych tam, já miluji třeba Jirku Lábuse, protože No tak to nejsi sami. No ale on totiž miloval vždycky rozhlas. Jo? A on má z dětství naposlouchání všechny ty postavy, těch moderátorů, já nevím, jestli se to tehdy říkalo moderátor, ale vlastně všechny je umí a jak vlastně časové znamení ohlásilo poledne. Někdo má svíčkovou, dělá pana Valentu, jo? toho miluje. A já bych takovou postavu vlastně tam chtěl taky mít. Jo? Mně by se hrozně líbilo, aby tam byla taková budka, jako je ve starém baráku, taková vlastně ten, ten styl těch třicátých let, to dřevo, dřevěné obložení. Zelený filc, Aha. no a tam by byla postava, která by vlastně nějakým způsobem vlastně vstupovala do toho děje a nějak ho posouvala, komentovala a byl by to ten rozhlas. A já bych hrozně nerad tu knížku nějakým způsobem měnil. Já si myslím, že v tomto případě, když je to takhle napsaný, vlastně tak čistě, je spíš ten režisér musí posloužit tomu, jakoby nechat to dílo působit a nedělat mu žádné překážky. Pravda je, že ten vtip je tak chronicky známý, že jemu se už nikdo nezasměje. Takže si myslím, že možná cesta vede v tom, že možná cesta vede tak, že ten vtip tam zůstane, ale trošičku na něj odkážeme. No a divák poučený ten se zasměje, protože samozřejmě všechno to zná na spaměť. Jako, když se chodilo na sklepáky, tak taky lidi už se smáli jenom náznakům, protože tam chodili 20 let a všechno to znali. Tak já doufám, že ta kniha je tak chronicky známá, že tohle to mi vyjde. No, a pak kdo... bych chtěl hlavně dát prostor hercům, jejich herectví, protože to si myslím, že na tom bude, bude nejdůležitější. No, a tak kdo bude třeba Dědeček, kdo bude hrát? Mělo, dědeček že? by měl být Pavel Nový. Potom teta Kateřina, tam to vypadá, že se bude střídat Janina Krečmerová s Jitkou Sedláčkovou, na no to jsem hrozně zvědavý, protože každá ta ženská má trošku jiný ten naturel, jak se říká. Saturnina bude hrát Míša Kern, to je takový teďka takovej, no relativně mladý herec a je takový jakože v národním hraje, no takovej, jako sláva, takový jako slávatku, vidím, co z něho vytěžím. Honza Konečný, další mladí, mladý kluk, ten bude hrát tu postavu, které říkáme Jiří, že jo. Ta v, postavu, v knize není jmenována, ale mm -hmm. potom ve filmu ano. dostala jméno Jiří Oulický, tak. A dokonce v, i v tom našem zpracování v řeznické tak tam nám tehdy pan Jerotka řekl, že bych chtěla, aby se ta postava jmenovala Jiří. No a tak to bude Honza Konečný. A kdo mi ještě zbývá? tu Kateřinu, slečna Barbora, Denisa Pfauzerová a doktor Vlach, Libor Hruška. Mm -hmm. Zapomněl jsem na nějakou postavu důležitou? Já myslím, že ne. A pak tam bude Martin Sitá, a ten bude hrát spoustu rolí okolo, včetně pána v rozhlasu. Takže doufám, že to nedopadne tak, že pak mu všichni budou závidět tuhle tu usebranou roli, <laughs> protože tam se ten Martin nejvíc vyřádí. No. Tajemství těla, tajemství mozku. Tak já třikrát nebo dvakrát jsem se tě ptala, kdo bude hrát Milouše, a pak hmm. jsme na to oba dva zapomněli. Takže pojďme se ještě vrátit k Saturninovi, který bude <laughs> no jo, vlastně. kdo to bude? Kdo to bude? No, Jitá hmm. možná si posluchači vybaví jeho tatínka Ivana, ten kluk vypadá úplně teda jinak. Ivan je spíš takové jakoby taková kulička a Vojta je taková tyčka. Hrozně vysoký, takový jako hezounek a ten se mě na toho... Hrozně to je zajímavý, hrozně slušnej, zdvořilý milý kluk, ale je, vypadá od pohledu, že bys prostě řekla, to je, to je opravdu takový jako sprateček nebo něco. To je Co hrozně Nic, on je prostě takový jako hezounek, takový... A to se mi právě přesně hodí na toho Milouše. Tak doufám, že... Já jsem ho viděl v jednom představení v disku, co hráli i Mimochodem, to je docela zajímavé představení, doporučuji zhlednout. A doufám, že teda stejně dobře zapůsobí potom na jezerce v Saturninovi. To tajemství těla, můžu si tě vyzkoušet teď? No klidně. Tak kolik lidské tělo vyprodukuje za půl hodiny tepla? No to nevím tolik, že by přivedlo k varu asi 4 litry vody. Ano, ty, ty jsi chtrá. Mm. ty bys to měl vědět. Já bych to měl vědět, ale já mám totiž takovou krátkodobou paměť velmi dobře vycvičenou, že nasaju tu informaci na to natáčení a poté, protože už se blíží natáčení dalšího pořadu, tyhle informace musí pryč. A zaplním to dalšími informacemi, jako co, já nevím, co, co třeba dělá lidské oko, jak prostě proniká světlo a že jde přes rohovku, sklivec, přední komoru, jak dopadne. No a poté zase ty informace odsunu a naplním to takhle. Takže to je tajemství mého mozku, protože se tam ty informace furt musí střídat. Takže proto si nic nepamatuju. Teď si zapojil 17 svalů. Minimálně. Ano. Minimálně, protože jsi se smál a kdyby si se mračil, tak by si jich musel zapojit 43. Tajemství těla, pokud je, jste neviděli. <laughs> tak se podívejte. S Martinem Dejdarem je to člověk, se kterým vlastně si nemusíte nic říkat, protože už jste na sebe tak napojení, že, že tam. Stačí už jenom třeba jeden sval? My jsme se poprvé viděli, když nám bylo 18 a nastupovali jsme na Damu, takže teď je mi 53. Takže kdo je bystrý v počtech, ten si snadno spočítá, že se známe už dlouho. A když se s takovým člověkem na jevišti leta letoucí, jezdíte spolu na zájezdy, takže spolu trávíte i ten volný čas, tak pak už ho máš docela přečtenýho, To znamená, jeden něco naznačí, a druhý to dokončí a je to trasa. Já, já nevěřím tomu, že. I u tebe by Martin Deidar nemohl něčím překvapit. Že on je ten typ, který můžeš si myslet, že ho máš přečteného, ale že stejně. To určitě. Martin vždycky dokáže zase vymyslet něco, nad čím zůstává rozum stát. To jako jo, ale když jste spolu na, na, jevišti nebo někde pracujete, tak tam vlastně tím, že se tak dlouho znáte, tak vlastně ty signály čtete. Takhle jsem to myslel. Samozřejmě Martin neustále vymýšlí. On je strašně podnikavý. Já jsem si to vždycky představoval, že my dva, kdybychom se dostali třeba do kriminálu nebo do koncentráku, tak já budu ten, co někde prostě na malomyslnost zajde. A Martin bude ten, co bude neustále ostatní vězně ponoukat k tomu, aby se hrál fotbal, aby prostě nějakým způsobem to fungovalo, aby všichni přežili. On je takovejhle, on je neustále plný jakoby, energie. Fot musí něco podnikat a fot musí jakoby se starat o ostatní. To je a to, hrozně zvláštní. A není to nervozita, že? Jako, zase ne, on nějaký... má nějakou takovou prapodivnou činorodost v sobě. Ne, to chápu, ale jako vedle sebe mít pořád takový. Já bych, než... víš co, já jsem zase spíš takový ten jakoby, pomalej, ten, ten bahení, a já myslím, že kdyby byli dva stejní bahňáci, tak zajdou, a kdyby byli dva stejný podnikavci, tak se zblázněj. Proto my si tak vyhovujeme, že jsme každý úplně jiný a jsme schopni pojmout tu energii toho druhého. Píše paní posluchačka Libuše z Brna, že jste úžasní v tom pořadu, že vám chce poděkovat, a ptá se, co se odehrává ve vašem mozku? v těle když se dozvídáte o skvělém úspěchu českých lidí třeba jako teď na olympiádě o Ester Ledecké máme všichni euforickou radost já mám taky radost, já ji nemám zase tak euforickou, ale v každém případě ji mám. A říkám si, že mi to tak jako zapadá do toho mýho obrazu světa, do toho mýho mozku, že vlastně jedeš metrem a tam lidi pořád nadávají. My jsme hrozný národ, my jsme hloupý národ a my jsme neschopný národ. Podívej, jak jsou ty lidi. Samozřejmě v tom národě je strašná spousta lidí, já nevím, jsou to zloději, jsou nepříjemní, ale na druhé straně ten národ je plný takovýchhle lidí. O Ester Ledecký víme, ale je tady spousta lidí, co dělá v neziskových organizacích, co pracuje s dětma, co se stará o přírodu. A tyhle ty všichni lidi jsou prostě kladný, schopní. Takže pojďme být zdravě sebevědomí. Herec a moderátor Petr Vacek a nově také, jak jsme říkali, divadelní režisér, protože Saturnin v jeho režijním debitu v Pražském divadle na Jezerce by měl mít premiéru 30. května. Ypsilonka od roku 19 1988. Je to věc, která samozřejmě, když se řekne, tak každý hned ví. Je to věc, která svým způsobem dokáže pro tebe být jako věc, kterou prožíváš denodenně, přemýšlíš. Je tam taková vazba, že si nedovedeš <laughs> představit, že by si na ty kamarády, na ty kluky nemyslel, že to, co ti projde, tak si řekneš, to by bylo dobrý pro Y, tohle, tohle bych to dělal tak, pro ně. Ale, Ta pupeční šňůra? Víš co, Y vlastně nikdy nebyla divadlo, kdyby se někdy něco prožívalo. Tam se všechno hmm. řešilo vždycky tak jako velmi s nadhledem, až s takovým, jako řekl bych někdy, cynickým humorem. A to si myslím, že bylo strašně důležitý. Když tak koukáš na lidi, Někdo říkal, že kde chybí humor, tak tam nastává diktatura a fašismus. Že vždycky si vím, že když je někde nějaký diktátorský režim, tak nesnáší, nesnáší humor, nějaký nadhled a takovýhle věci. A to si myslím, že v tomhle je Ypsilonka výjimečná, že my jsme vždycky byli vlastně malý soubor a vždycky si tam všichni ze všech dělali legraci. Takovou docela až hodně drsnou. Hmm. To znamená, já když tam přijdu se svýma ekologickýma nápadama a ideama, já nemám šanci stát se zeleným mesiášem, protože že všichni mi tak okamžitě umejou, jak se říká, hlavu, <laughs> že hned dostaneš zpětnou vazbu, že vlastně, jakmile chceš být nějaká prostě vznešená nebo něco tak dostaneš za uši. A to je strašně důležité. Neustále si uvědomovat, že jsi normální, obyčejný člověk a že na ty věci, co ty považuješ za svatý, nedotknutelný, někdo může koukat jinak. V tomhle tom je to úžasný. Vůbec pohled na celý svět. Jo? Já tak jako dneska už chodím po těch divadlech a vidím, že každý ten malý soubor, vlastně vlastně malý svět sám pro sebe. Všichni mají pocit, že dělali něco naprosto jedinečného, úžasného a že nic lepšího neexistuje, ale to mají všechny ty soubory. Jo? A když to takhle jako projdeš, tak si říkáš, proč jako být nějaký jako zarputilej, když vlastně každý dělá to, co má rád, dělá to nejlíp, tak proč nadávat na ty ostatní, že oni to dělají špatně. Jo? Mm. V tomhle mě ta psilonka strašně vyškolila. vyškolila mě v tom, že můžu dělat moderátora, protože neustále jsem byl nucený nejenom být herec, mít roli, ale taky být sám za sebe. Jo, na představení improvizovaným večery, tam se musel být Petr Vacek, který musel mít názor a musel jsem být schopný ho formulovat, bavit se s lidma. V tomhle tom další obrovská devíza. Malá parta lidí, když si vemeš třeba velký divadla, tam vždycky přišel nový režisér, přitáhl sebou svoje herce. Ty začaly hrát a ty starý nadávali, protože byli odstavený a vznikala tam hřevnivost, napětí, nenávist, to u nás nikdy nebylo, protože my jsme byli malá parta a když si vzpomenu, jakým způsobem mě mezi sebe přijali hvězdy typu Lábuse, Poloček, Kratina, jo, to byly super hvězdy a já jsem tam tak jako vklouznul a... Já jsem to bral, že je to samozřejmý. Já dneska vím, že to vůbec samozřejmý nebylo. A že vůbec nebylo samozřejmý, že jsem leta letoucí byl vedle takových osobností. Až dneska vlastně mi to zpětně dochází. Jo? Ale to nejenom herci, třeba Mirek Kořínek, jo? hudební skladatel, který ve vteřině ti udělá partituru, když mu řekneš, to je těžký, on veme gumu, protože žádný počítač on má tušku a gumu, celý to vygumuje, napíše to znova, zahraje to ve vteřině. Umí skládat hudbu tak, aby i hloupí nešikovní herci byli schopni to zaspívat. A ono to vypadá výborně. To jsou prostě neuvěřitelné hvězdy. A to je to je Y. -ka. A to už mi nikdy nikdo neveme. Hmm. Ty jsi také zpíval, teď už míň, ale pořád překládáš. Dá pořád říct, překládám. Největší, jako ten objem práce překladatelské je pro Marka Ebena na Přesně plovárně. tak. V podstatě jediný už dneska, protože já jsem zkoušel <laughs> překládat různé seriály, dětské, vědecké a tak dále. Musím říct, že to je hrozně těžký povolání a vlastně nebylo úplně tak jako dobře placený, takže jsem zjistil, že jedním natáčecím dnem si vydělám tolik, co překladatel asi za měsíc. Navíc mě to vlastně šlo pomalu, protože sice v hlavně to bylo, ale ty ruce to nějak neuměly na tom počítači. <laughs> ale hrozně mě to bavilo, baví mě to u toho Marka. Jednak proto, že vlastně musíš přemýšlet, musíš přemýšlet o českém jazyce. To je hrozně důležitý. Naučíš se vlastně mluvit, protože hledáš ty výrazy. Ale ty, ti hosti, co tam chodí, jsou strašně inspirativní. Parta muzikantů, jazzmenů, američanů a byli tady, říkali si pohrobci, Buddy Horiče. Tam zazněla krásná věta, kterou dneška si opakuju. Starý pán, a ptali se ho, nejseš na to už moc starý na to hraní? A on říká, já vůbec nechápu, že se mě takhle ptají, protože nejšťastnější můj okamžik je, když otevřu to pouzdrostou trubkou a vím, že jdu zase hrát, já to miluju. Celý život jsem to chtěl dělat. Tenhle ten přístup k práci, mně to prostě přijde... A to je to samý se mnou. Teď hlásil jsem se na domu celý život, jsem chtěl, abych hrál divadlo, abych tohle dělal. Tak proč abych třeba nadával, že jsem unavený a že se mi dneska nechce hrát vůbec. ne. Je tady ještě jedna věc, na kterou jsem se nezeptala a potřebuji občanské združení letní dům. To pečuje o děti v dětských domovech a ty v posledních letech si s nimi spolupracoval. Děláš to pořád? Dělám to pořád a myslím, že už je to 20 let. A život na nečisto, to byl jeden projekt. Život z projektů. na nečisto, to byl zase jiný projekt, to jsou muzy dětem. To, jsou to Muzi byl dětem. projekt, na kterým jsem se taky podílel. S těma už dneska moc necestuju, protože není čas. Tam se dělali výjezdy umělců do dětských domů a vždycky jsme dělali nějaký speciální program. Tam jsem potkal třeba úžasného kouzelníka Paula Merilda, jeden z nejšikovnějších kouzelníků, co znám, hmm. <laughs> ale zároveň to jsme mu vždycky tak třepali ruce, že jsem byl hrozně překvapený, že vůbec něco dokáže. A letní to je úplně něco jiného. Tam se pracuje dlouhodobě a vlastně se poskytuje psychoterapie dětem z dětských domovů. Aby to byl, potom mohli vstoupit do Přesně do tak, života. to byl původní vlastně za, záměr. A pak k tomu přistoupily další věci, jako vlastně péče o ty děti, co už vyjdou z dětského domova, aby měli nějaké doprovázení, nebo taky péče třeba o rodiny, kde hrozí odebrání dítěte, protože tak, aby nešlo do dětského domova, a nebo třeba taky odborná péče. Pěstouny. Co já dělám? Já jsem vlastně takový jako bych, jejich ambasador, jak se říká. Ambasadore, Tak sám máš čtyři děti. Nejstarší dva a Jonáš, ano, e, pak je Ta Ty je. S, oba dva jsou s maminkou v Belgii. No, teďka už Lebo jsou taky a už pop... studují v Holandsku. Uh -huh. A pak jsou Benjamínci. Ano, <laughs> <Jeden> <laughs> Eliáš z a slova. Benjamín, ano. <laughs> a e, jak s těmi nejmladšími třeba právě tady o té věci mluvíš? Tak s velkýma jsem dokonce jezdil do těch dětských domovů. U těch malých to vlastně zatím ještě nezačalo, ale tak já o tom mluvím zcela normálně. Snažím se třeba brát, když máme každý rok, máme na náměstí míru, máme dobročený bazar, tak tam je beru. A já bych hrozně rád, aby tak jako měli pocit, že to je naprosto běžná součást života. Já vždycky říkám, že to není žádný dobro, že vlastně nejsem žádný dobrák. Já jsem jenom takový sobec, ale chytrej sobec. Já to dělám pro sebe. Jo? Protože když se na tyhle ty děti vykašleme, zaděláváme si na problém. A ten nastane, až my budeme starý. Když jim pomůžeme, tak z nich uděláme, já nevím, právníky, doktory, lidi, co budou schopní tyhle společnosti pomoct, nebudou nás stát peníze a vlastně naopak oni pomůžou nám je to, je to tak. tak, jak to říkáš. Na závěr, kam na tebe můžeme jít? Tak na jezerku. Určitě, do Ypsilonky na krásné věci leta prověřený, jako je Hlava Meduzy, Prodaná nevěsta, Praha Stověžatá. Tam je spousta jiných představení, nádherných, ve kterých já nehraju, ale na ty není čas, to si najděte sami. Na jezerce určitě bych vás rád pozval na Charlie tetu, to jsem tak zjedil poradkovi Holubovi, udělali to s Honzou krásně to představení, takže i mně se to výborně hraje. A druhá věc, to teda v tom nehraju, ale určitě si nenechte ujít představení. Už je tady okay. zas. Znáte určitě slavnou knihu a slavný film a to divadelní zpracování je taky výborný a je to nádherná ilustrace toho, jak populisté dokážou ovládnout masy. Petr Vacek, host našeho dnešního víkendového radiožurnálu. Děkuji ti. Naslyšenou. Já taky děkuji. Naslyšenou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko Odebírat. Děkujeme.